bronzovému stolu. Zkrátka dva. Zajímavé, těžké přeskoky, ale ne tak úplně vydařené a známka 14,55 bodů. Průběžné první místo, ale to už nastupuje na kladinu Maria Livčíková. Sice na mistrovství Evropy byla ve finále na prostných, ale právě kladina je její nejúžasnější nářadí a už sledujete proč. Ty akrobatické řady, ty mají skutečně světovou úroveň. Přemet před salto, před schilmo. Z akrobacie vpřed už toho opravdu se předvádí málo malinko těžšího, než co umí Maria Livčíková. Na olympiádě letos startovala za Ukrajinu pouze jedna gymnastka, a to Kononěnková. Nepodařilo se jí postoupit do finále víceboje. Možná, kdyby tam byla Livčíková, že to mohlo dopadnout jinak. Tohle